Takže dámy a pánové, vítejte u prvního pořádného gameplaye z Hearts of Iron, Arabs Against Tyranny, nového DLCčka, který vyšlo dneska. Někdy odpoledne. A už můžete vidět podle hry, no podle audia, já už tady mám připravený. Takže, jelikož od 8 má Tomáš regresivky, teda má Tomáš Game Marshala, a pak regresivky, který vzhledem k tomu, co se děje na Středním východě, budou velice spicy, jak si se na to kouká, tak jsem teď dal takhle brzo. A jak tak kolem tý půl devátý bych to zatáhl. Jo, takže to z toho bude jako první pomrkání na Hearts of Iron Arms Against Tyranny, který pro ty z vás, co nevíte, přidává nový obsah pro skandinávské země. A já ještě tady rozkliknu. Tak, konkrétně Finsko, Švédsko, Norsko a Dánsko. A Island. Ten je tam takový schovaný, ale ten se do toho taky počítá. Mají svůj průběh. A prý tam ještě, nevím, jestli tohle z toho počítá jako tu tajnou zemi, nebo ten tajný content, ale ještě tam něco je v tom DLCčku schovanýho, jako to bejvá. Takže tak, no a přemýšlel jsem, za co si to jako zahrát, jo, přesně, konkrétně, ono je to... Nejsme na tom úplně jako fajné, co se týče výběru, tady jako u toho minulého DLCčka, že jo, Itálie nebo Etiopie, no tak to bylo jasný, že jo, Itálie, protože ta jako má aspoň nějaký aktivní... aktivní... podíl na druhé světové válce. Tady si musíte vytvořit své vlastní dobrodružství. Dánsko, to asi nemá cenu, protože kromě kolaborační tý linky, tak to by bylo hodně krátký. Především se jako Finsko, tak to je jasný, protože je zimní válka, že jo, proti Sovětům. A to tam jsou nějaký nový pěkný eventy, jsem koukal, to by mohlo být celkem zajímavý. Ale pokud dám historický fokusy, tak je to jako jasný, co se stane. A Švédsko a Norsko, ty mají svoje jako věci a problémy taky. Můžeme se na to podívat, já pak můžu tagovat ty mezi těma zeměma libovolně. Dáme nehistorický fokusy. A pak ještě, až na to mrknu, tak podíváme, co tady máme. Takže krom toho, že teda Švédsko a takovýhle mají nový National Spirits, že nový problémy, nový ty, mají taky strom svůj, který je celkem dost velký. A tady tohle se zajímavý, to je nová funkce tohle z toho DLCčka. Tohle je sdílený strom, tudíž Finsko, Norsko, se skandinávský země, mají tady ten Nordic Council, tahle sekce tohle z toho je stejná pro všechny. V čem je vtip je, že je to doslova sdílený strom, tudíž každá ta země může dělat jeden ten fokus toho stromu. Pokud se utvoří Nordic Council, tudíž máte frakci s těma severskýma zeměma, tak se vám tohle to zpřístupní a můžete tohle stojet a můžete udělat svoji vlastní jako politickou entitu a dát dohromady námořnictvo, pozemní armády a tak dále. Tudíž teda rozjede tohle z toho, tak Dánsko začne dělat naval coordination. Tady ten, kdo to započne, tak dostane velení námořnictva severského, ale Ty, co to třeba dokončej. No takhle. Ten, co to začne, dostane nějaký bonus a všichni ostatní pak dostanou slabší bonus. Z toho. Nějakou formu. Teď mi to jako nic neukáže, protože Nordic Council neexistuje a nemám tam žádný země spojený dohromady. Ale dokážu si představit, že tohle to bude masivně využívaný prostě v modech nastávajících. Jakože třeba Action, the Axis, prostě Focus 3, že těch si modech historických a multiplayerových, co budou vznikat, tak najednou budete mít prostě strom pro osu,
který bude mít přístupný prostě Německo, Itálie, že jo, Maďarsko, Rumunsko a budou moct takhle dělat nějaký takovýhle kraviny. Stejně jako spojenci, stejně jako třeba komunisti, jo? Třeba Reichspach, Kaiserreichu by to mohl mít. Ano, naprosto přesně Commonwealth. Britové by mohli mít pořádný Commonwealth strom, který tam samozřejmě budou muset přijat modeři, protože paradox, že jo? Takže to je jedna věc. Možná to můžeme zkusit dát dohromady. Když budeme rozehráme nějakou hru a budeme toto, tak se k tomu můžeme zkusit dostat. Dal jsem nehistorický fokusy, takže by se mohli hrát i za Finsko, protože by se nemuseli dostat takovou bídu strašnou. Nevím, jestli se mi líbí úplně rozházení toho stromu takhle jako do šířky. Myslím, že tady tahle věc by se prostě dala dát takhle pod to, aby to byl jeden takový velký čtverec. Že takhle ty roztahaný do boku jsou dost nepříjemný. A tak dále. Další věc, co tady je mezinárodní trh, který až teda se hra rozjede, tak různý země budou dávat zbraně na prodání na mezinárodní trh. A budete moct kupovat a prodávat zbraně, tanky, letadla, všechno možný. To, jak to funguje, je, že na to potřebujete konvoje samozřejmě a civilní továrny. Není to tak jako s licencema, kdy vám jedna civilní továrna koupí jednu licenci nebo dvě, ale civilní továrny... Nejsou to civilní továrny jako takový, nebo takhle, je to industriální kapacita. A jedna civilní továrna vám dá 10 800. No takhle, jedna civilní továrna třeba stojí 10 800 průmyslové kapacity. Vy tady máte průmyslovou kapacitu, což je měna, za kterou kupujete to. Přidáte tady k tomu marketu továrnu. Jedna továrna vám dá, dejme tomu, těch 10 000 průmyslové kapacity. A za tu průmyslovou kapacitu vy si třeba můžete koupit nějaký pušky. Jo, dejme tomu, že si koupíte pušky, zbraně. Dejme tomu, že třeba 1000 pušek bude stát prostě 400, nebo takhle, 400 pušek bude stát 1000 průmyslové kapacity. Když vy to prodáte, někdo se vás vodní koupí, tak dostanete průmyslovou kapacitu a když tady stavíte civilní továrnu, tak tady do tohle z toho baru se vám přidá těch 1000 tý průmyslové kapacity, kterou vy jste dostali za ty kvéry. Tudíž de facto kvůli tomu stavíte továrny rychlejc, nebo stavíte cokoliv rychlejc, jo? Hearts of Iron nemá peníze, ale de facto má peníze. Tady to je další věc, mezinárodní trh. Co je tady ještě dál? To tady vlastně bylo v tomhle samozřejmě. Ano. Už nemáte designéry, vybavení, máte doslova military industrial complex, neboli Američany oblíbený vojensko-industriální komplex, což jsou továrny, které se dají dát, vylepšovat, můžete jim tam dávat peníze do toho, peníze. Vy jim dáváte rozpočet a rozpočet je 0,1 politické síly za den. Když jim dáváte dost rozpočtu, tak oni se levelujou, dostávají body, které tady můžete dávat do tělen z těch, do jejich vlastností. Pokud to tankový designer, jako vidíte tady, tak třeba můžete mu dát, že má lepší ložiska, tudíž tanky, které vyrábí, mají lepší rychlost a reliabilitu, nebo budou mít lepší armor. Pak tady máte na zájem exkluzivní věci, takže to je vlastně, máte takovýhle jeden prostě strom technický, kde můžete vylepšovat tu svoji společnost a to vám dává všelijaký body. Pak tady můžete jim nastavit, jak mají pracovat. Bezohledné kontrakty, dostávají víc peněz, lepší průmyslová linka. Jo. Specialisty na lití pancíře, prostě těžký jeřáby. To, že už na tanky dávají v továrně, kamufláž. A podobný. Samozřejmě je jich tady hodně. To mi přijde velice vtipný, je, že Švédi tady mají Husqvarnu jako výrobce pěchotního vybavení.
A ten samozřejmě, jelikož je to pěchotní vybavení, tak má vlastní strom. Jo, tady Volvo, jakož to jsou motorizovaný, no tak ty mají zase jiný bonusy, takže šel do toho ten, ale můžete si prostě nechat query vyrábět tady Husqvarnou, protože před těma motorovýma pilama očivně museli někde začít. Designéři teď nestojí nic, ty si můžete naklikat jak chcete, ty si můžete naklikat jako zdarma, což je dobrý. A pak, když třeba vyzkoumáváte něco, tak můžete to rád zkoumat pomocí třeba pěchotní zbraně, můžeme tady dát, že to chceme zkoumat buď to samostatně, a nebo pomocí koncernu, který za ten výzkum samozřejmě bude dostávat peníze a bude na to zase ubírat politickou sílu, takže jde o to vybalancovat si ten rozpočet, tady tu Firemanu, tak jak se má. Tak a to je asi všechno. Já můžete si všimnout, že některé města dostaly nové ikonky, takovýhle ty pentagony tady mají. A já nevím, to je asi víceméně všechno. No, na další přijdeme časem, takže... jak na tom jsme? My máme 6 milionů lidí. Já si říkám, hele, dáme to Finsko. Jo, sice Husqvarna je velice funny, ale... Dáme Finlandiu. Tam taky máme nějaký nový ten, tady máme nízkou důvěru ve vládu a tak dále. Takže, předně, co půjdeme, je ta první otázka. Dal jsem historický fokus vypnout, takže se může stát cokoliv. A komunisti vypadají funny, ale pro případ, že by Sověti šli jejich klasický bugalů, tak bych dal right wing policies a půjdeme na Greater Finland. Ale předně asi dáme tady... Kdo viděl tak, že půjdeme nejdřív na right-wing policies. I když ne, dáme si nejdřív infrastrukturu, protože to je celkem velký, tak dáme si inženýry, tohle z toho klasiku trilogii si nahodíme. Tady. No, začneme stavit asi tady. Jak tady si můžete všimnout, že nám třeba tyhle sty... Valtion Kivarite das nám vyrábí tu zbraň. No, tyhle sty zbraně. Tím pádem ty dostávají taky rovněž za to, že to vyrábějí. Dostávají funds, dostávají political power. Takže za chvíli se nám vylevlí tenhle ten. Jo, no jo, vlastně, ještě, že jste mi připomněl, doktore. Novinka tady je, že byly předělaný doktríny. A... ty podpůrný bataliony. Teďkon, když máte třeba ženisty, tak ty dostávají bonus, jejich bonus je vázaný na to, kolik batalionů té pěchoty máte v té divizi. Že tady vidíte, že svítějí, protože tam máme 6 pěchotních těch, tak tím pádem dostávají tyhle bonusy. Dále máte to omezený na 5x4 a tohle poslední linie batalionu je zamknutá na základě vaší doktríny. Na kterou jsem taky asi ještě nekouknul. Na základě vaší doktríny. Koukám, že my tady nemáme žádnou vybranou. Ale tady poslední, vždycky tady jeden z těch posledních těch,
Ono tady u toho myslím, že není napsaný přímo ty doktríny, ale když vyzkoumáte jednu z těch posledních věcí, tak se vám odemkne ta poslední lajna toho. Ale co je tady nově, je doktrína speciálních jednotek. Tudíž má tam větší výběr, větší možnosti, jak vylepšovat vaše speciální jednotky. V základu máte jednu, můžete vyzkoumat jednu speciální složku. Takže buď to máte horaly, buď to máte marňáky, buď to máte paratroopers. Ale některé státy, konkrétně myslím, že Amerika, mají, teď nevím, jestli to v jejich stromě, nebo je to nějakým eventem, mají možnost odemknout si další specializaci speciálních jednotek, když se tak řekne. Protože Američani měli samozřejmě dobrý marňáky i paragány zároveň. A to v této hře je odražený, takže Američani třeba můžou vyzkoumat marňáky a pak paragány. My teda, jelikož jsme Perkele, Finlandia, tak samozřejmě půjdeme Mountaineers. Že tady jedno z toho, co my asi musíme jít, je, že na sněhu máme lepší bonusy, protože jsme kurva Finové. Když už jsme u té polky, tak to byla song za předobjednávku. Pěchotní výzkum, myslíš, jakože tady tohle z toho, to je furt stejný. Rozhodně nelituju svého předobjednání, tohle ten je banger. Tady a dole, jo. Tohle je furt stejný, ale má, no takhle, tady předtím tady byl ten strom, kde jsi si vybírali, jestli chcete víc speciálních jednotek, nebo lepší speciální jednotky, to je pryč, už tady máte jenom tyhle ty templatey, kde to, no, tyhle ty researche, kde vám to jenom plošně přidává organizaci, takže veškerý ta specializace se dělá teďko v tomhle tom. Tak, naše armáda na tom není úplně nejlíp. Ale naši jako boards tady jako komandéři, tak ty jsou celkem nařachaný, protože potřebujeme jakoukoliv výhodu, aby se obránili Sovětům. To je... Je to, že by to jelo asi furt dokola. Ale tady ten má velkou obranu. Tak to hodíme sem. A samozřejmě, kdo by nás mohl vést jiný než Karl Gustav Emil Mannerheim. Jo, tady začneme vyrábět konvoj, protože budeme muset kupovat nějaký věci. Hnedka se dozvíme, jestli budeme v háji nebo ne. Podle toho, jestli Sověti budou mít občanskou válku nebo ne. Ale předně budeme počítat s tím, že nebudeme mít, že budeme mít to občanskou válku. Tak, já tady mám ikon zase balance of power, to nízkou důvěru anebo vysokou důvěru tady v Per Evin Svinhuft. A teďko ještě nevím, jestli nám to bude k něčemu,
Nevíš, jak musím mě z toho hry třeba no step back a přípravu na válku? Přípravu na válku a válku je celkově to stejný. Zimní válka má své vlastní eventy nový. Nejsem si úplně jistý, jak moc jsou jako spjatý s tím obsahem, který tam přidal No Step Back, protože No Step Back přidal něco ohledně té zimní války zase ze strany Sovětů. Protože tohle to na to nějak navazuje. Ale já jsem to pořídil a bez toho DLCčka jsem to nehrál, takže nevím, jaký je přesně rozdíl tady v tom, ale vím, co jsem viděl takhle z videí a z pre-releaseu, tak Finové mají eventy, mají tam třeba eventy, že na bílou smrt, že jo, Simo Hauha, tak může se nám tam objevit, můžete z něho udělat propagační postavu a dává vám třeba bonus. Máte tady nějaký jiný event, co se toho týče, jsou tady nový a mírový dohody. Pokud naprosto potopíte Sověty, jakože zaberete Leningrad a myslím, že Murmansk a Onegu, tak můžete na Sověty dát nějaký šílený prostě peace deal a ty dostanou takový penále za to, jak to prostě posrali, jo. Nebo se tam můžou stát nějaký jako nový věci, oni to developeri nechtěli moc jako ukazovat takhle dopředu. Dobře, takže Německo je furt Německo, což je dobrý. A když jako ta zimní válka, tak máme tady potom nějaký možnosti na vyjednávání se Sovětama a můžou se k nám přidat nějaký ostatní země. Pokud třeba Švédsko nebo Norsko. Pokud třeba Švédsko nebo Norsko budou takovat nehistoricky. Tak, už je něco na marketu. Market access tady k tomu? Ne. Jo, rovněž se taky předělali, jak fungují consumer goods, to se teďko na procenta. Máte základní hodnotu. Třeba tady má civilian economy, takže základní hodnota je 35 mých továren půjde na consumer goods. A ta hodnota se potom nějak modifikuje, tudíž máte třeba bonus, který vám dává minus třeba 10%, ale z té hodnoty, z těch 35%, takže už se nemůžete dostat na 0% consumer goods, protože nějakou kombinací všelijakých věcí to šlo. A to bylo samozřejmě špatně. A Young Officer Q, ok, tak tam už se něco děje. Tak, já si jako nepamatuju, co je lepší. Viděl jsem videa, kde říkali, že lepší je jít prostě military coup, protože to je rychlejší. Diskreditovat politický systém zase chvilku trvá, protože potřebujeme nějakou podporu té fašistické strany. Jo, více jak 60% stabilitu a více jak 60% podporu pro fašistický režim. Půjdeme na vojenský převrat. Hele, já většinou hraju s fokusama zapnutýma, protože když, nebo jako historickým tím, tak to mám většinou zapnutý. Protože jinak se budou dít zajímavý věci, jelikož teď jsem to vypnul, tak se budou dít zajímavý věci. Co je třeba v tom? Jo, Kodoha frakce, takže Japonci jsou non-aligned, tím pádem půjdou proti Sovětům a ne proti spojencům a Pacifiku. Což je třeba jedna, jo, jako z věcí. A tady můžeme dát Unyielding Defender. Ale Karl Gustav Emil Mannerheim je jako Defender, že mu tam můžeme tam nahodit, kolik má traitů? 2. Já bych mu dal rozhodně...
Jo, dáme mu Unyielding Defender rozhodně. A co tady tenhle ten borec? Adaptable, Hot, Cold. Myslím, že my jako nepotřebujeme nic jiného než Winter Experta, protože pochybuji, že budeme bojovat na poušti. Ale Adaptable můžeme dát taky. Ty vole, to je frajer. Koukám, že Finové mají jednu jedinou písničku, to je Saki Raven Polkáš do zblbnutí, takže připravte se na to. Historical Focus je zapnutý. Jo, tak hele, ono je to jakože Historical Focus is... Ajíčko se bude snažit jít ty historické věci. Ale... Víš co? Ale... je to tak jako na 90%, že se toho budou držet. Já koukám, že tady můžeme nakupovat. Jo, 40 podporu pro IKL. Ale že tady taky potřebuju ten. Není nejslepšího než polka střední rudých, přesně tak. Myslím, že bychom měli počkat ještě tady s tím. A dáme si mezi tím nějaký development a budeme schánět větší podporu. Jugoslávie uznala Sovětský svaz. Však on vám to tyto zase zruší. To už je něco na tom, že no, takže... A tady, buy equipment. A můžeme si koupit nákladňáky od Japonců nebo konvoje od Japonců. A nebo můžeme... prodávat náš equipment, ale my skoro žádné jako nemáme, co by se mohli prodávat. Taky si můžete tady vybírat, jestli... co za to chcete, jako jestli chcete normální cenu, nebo vyšší, nebo nižší. Tomu se časem dostaneme asi. Španělská občanská válka. No a zapomněl, začíná takhle brzo. Přijmeme Artinu. To bych asi neměl, protože budu dostávat strašně málo ty political power. To je jedno. Tire Factory od Nokia. Rural Region Bank of Island. Consumer Goods Factories a Research Slot. Ale na to potřebujeme Computing Machine. Co mi dá ty? Civilian Factory. A tohle to. To dalce je ideální do modernej. Jo, myslím, že dneska nebo zítra na to vyjde patch, protože překvapivě Paradox dal přístup k tomu DLCčku, nebo moderům přístup k tomu DLCčku napřed. Tudíž myslím, že Kaiserreich, teď Cold War mod, myslím, že i Millennium Dawn budou mít day one prostě hotfix, který do jejich módů v současném stavu přidá podporu těch nových funkcí. Což je kurva mega hustý. Takže hnedka ty módy budou hratelný. A já s tím si počkat, já myslím, že něco bude hodit, když dám... Když má ten současný vůdce malou podporu. To fakt bude hrát jenom tohle sto. Já mám prostě shuffle. Nazdar. Dáme ještě vojenský budget. Dáme... Secure the military. Že pokud mi tak 56, no tak samozřejmě, road to 56, to je...
Ale to je, Road to 56 je prostě, jak by to Hearts of Iron mělo vypadat v základu. Možná minus všechny ty goofy prostě složky, co oni tam mají, ty historický ty kraviny, no nehistorický kraviny, že jo. No, až teda budeme moc. My máme 32. Já doufám, že dostaneme událost. A přesně tuhle jsem chtěl. Teď jsem chtěl říct, doufám, že dostaneme událost, prostě hrozba komunismu, protože když jste fašisti, ne, když máte tohle z toho advisora, který vám zvyšuje fašismus a sousedíte s komunistickou zemí, tak můžete naskočit tohle z toho a najednou máme prostě 42% pro fašisty, tudíž můžeme appeal to the middle class. Pak ještě poslední věc, koupíme to německý vybavení a jdeme na válku prostě. Tak, nebudu dávat nic tady z toho zatím, to je dost napřed. Letadla, jo, máme nový ikonky, máme své vlastní ikonky pro letadla a tak dál, tak dál. A koukám, že tady ten strom je taky předělaný. Jo, to vlastně taky myslím, že tady dělali, že máme tady torpéda teďkon a motory jsou trochu překopaný, takže tady to je taky něco změněného. Já si to zase tak dobře nepamatuju, jak to bylo, protože koho sakra zajímá, že jo. To sakra zajímá letadla. Jednu továrnu navíc a potřebujeme mega zbraní, takže to hodíme do kvéru a můžeme si vylepšit pěchotního výrobce, protože ten se nám vyleveloval za ten research a za to stavění těch zbraní. Takže co si tam dáme? Buď to tady máme heavy anti-armor ammunition, infantry equipment, který má heart attack a piercing, což celkem dobrý bonus, nebo tady máme lepší pažby, soft attack a reliability, anebo defense. Heart attack a piercing, ale to je procentově, takže kolik vlastně máme heart attack plus 1, heart attack máme 1 a piercing 4. Když heart attack 1 bude mít 1,1 a piercing 4, tak bude mít piercing 5. Ahoj Vlku republikáne, jo, jinak všichni vy, co jste tady a psali jste a zdravili jste, tak já jsem se soustředil na vysvětlování, co je tady v tom novýho, takže jsem vás všichni nepozdravil, ale jsem rád, že tady jste. Takže, nebo soft attack plus, jako plus 2%, anebo defense plus 2%. Hele, to bude, máme to honsto. Will have the latest team design today, so create a new variant. Currently, no. Vážně? Tak já myslím, že tenhle jste vyráběj. Jo, protože tady u toho se netvoří varianta. No, dáme tohle z toho. Okay. To nejde. Mechanical computing, tak. 1936. Nevím, jestli je pro nás realistický mít vůbec armored cars. Další hrozba komunismu, no. Vy mě teda zásobujete, pane Karfík. Tak si dáme lepší artinu, protože za 214 dní to celkem jde. Wow, místo 214 dní nás to bude stát 210 dní. Ale jo. Tak. Mass Assault rozhodně ne. Grand Battle... no tak na Finsko. Na Finsko bych to asi viděl na Grand Battle Plan. Že nevím, jestli zrovna budeme mít dost artilerie na Superior Firepower.
I když můžeme to dát jako náš focus. Což bych vlastně to, jo, dáme superior firepower. Nemáš moc manpoweru, no právě, Grand Battle Plan je jako manpower heavy celkem. Takže... Spíš mu to superior firepower. Tak teď chvilku počkáme, aby se dostali political power, dáme si German equipment. Protože nejenom na tuhle válku se nám to bude hodit. A, italská ta, a, občanská válka, a. Tak a bum bum, let's go. Na fašist režim. Polská občanská válka, všichni se bijte, všichni, tyjo. Tak, Prussian efficiency gain. Antitanka NTR, No jo ty vole, NTR. No jo ty vole, NTR. Já se na to To je náhodou dobrý nápad, protože NTR, když se na to podíváme. Podíváme na Artinu základní. Že jako, říkáte, dobře, defense, nic moc, že breakthrough 1.6, soft attack, jo, ale hard attack 7, air attack, jasný, a piercing, tedy z začátku, pokud jste jako malej národ, který si nemůže dovolit specializovaný vybavení, první NTR je dost slušnej, je dost slušná náhrada protitankovýho kanonu, protože piercing, dobře, má 60. Jo, ale 25 piercing na ty počáteční tanky, na ty začáteční lehký tanky, které budou mít Sověti, naprosto bohatě stačí. Hlavně NTR stojí jenom železo. Což je taky dobrý ten, tyhle. Takže jako možná nám to nebude zapadat do doktríny moc. A zase production efficiency gain. Ne, když prodáváš equipment, dostáváš... Kupuješ a prodáš equipment a dostáváš body, který potřebuješ tady na tohle sto stavění. Tady civilní továrna ti stojí 10 800 průmyslový kapacity, je to tam dole v té tabulce napsaný. A když prodáváš zbraně, tak dostáváš třeba 1 000 té průmyslový kapacity. Tudíž ti to posouvá dopředu tady to stavění. A trade influence možná si taky dostáváš, já jsem ještě nic nekupoval, jo. Peasant uprising in Krakow. Tyjo, to abych se spaktoval s Němcema, protože ty jediný šli... Tady s funny mustache manem. Máme Vilho Anala. Daily political power gain. Weekly manpower, daily fashions. Ty vole, ten je patriotic people's movement, sakra. Ale dáme si autokumpu for defense industry, tak. Myslím, že můžeme dát plošně tady tu a prostě půjdeme nahoru. No a vlastně my teďka máme taky svou občanskou válku. To chtěl být jako originální, ale ne. A vypadejte do toho přístavu, protože jste jako takhle zrovna v háji.
Perkele! Tak, já mám tady divizi, celkem basic. A ještě víc basic, ok. Ale máme vlastně vybavení od Němců, takže si můžeme vyrobit aspoň dvě divize. A nemáme manpower. Nemáme manpower od Němců, to je trochu horší. To tě hold smůla, když bojujeme sami se sebou. Asi to budeme moc vyřešit celkem rychle. Jsme bílé Finsko. Má ještě za to. No, už bude to. Dobrý, přišli jsme o 500 lidí. Myslím, že je naprosto v pohodě. Máme high trust. Jasný, ale high public trust by bylo ještě lepší. Pak. Tohle z toho, zaprčit. Whoops. Carlos Sorme. Organizovat opozici byl přesný opak toho, co jsem chtěl. Jak se na tom s vybavením? No, jsme na tom dobře s vybavením, protože Němci nám dali, že jo? Vybavení. A teď musíme budovat náš nový... Musíme budovat náš nový systém. Oj, alkoholíky. Molotovy koktejly. Mannheimova linie, no tak samozřejmě. Jak to je tady? Aby se mohli to, tak nesmíme dát finish supremacy in the north. Já myslím, že přidat se do osy zní jako dobrý nápad. Co budeme potřebovat tady? Academic, jo, větší political power gain. Protože musíme nastakovat teďkon to. A dobře, možná ne, second Russian Civil War. Ne. Možná nebudeme potřebovat přidat se do osy, protože... A všichni mají sakra občanskou válku. Já nemám manpower, jinak bych poslal nějakou pomoc těm. Dáme se to. Začne vyrábět entire. Tak, rovněž máme tank chassis a carrier, ty letadýlka, ale to zase není asi tak moc potřeba. Mm-hmm.
Arms against tyranny just cut off their arms, no mal. Hrajeme si synthetic oil experiment, ať můžeme udělat tam ten focus. Tak jsem zapomenul na vytvoření finského Izraele. Jsem doslova bílé Finsko, myslím, že finský Izrael mi je trochu jako úplně jedno. Máme tady Horaly. Jo, ale bohužel všechny potřebují sakra military experience, takže se tady budeme muset dát. Máme tady... Je tady theorist a... ne, to je... Gustav Magnusson, military theorist. Jo, chief of staff, 200 potřebujeme na toho, na Mannerheima, což dává smysl. Proclaim the great hyperborea. Ano, bude velká division training time, attack, planning. No, budeme si šetřit na toho, na Gustava. A jo, ještě další věc. Podle toho, jaký speciální jednotky máte, tak takový XP oni berou. Takže Horalové berou Army Experience, protože fungují na zemi. Mariňáci berou Naval Experience a Paragáni samozřejmě Air Experience. Takže další jako věc, jak se dají tyhle ty věci konečně využívat. Tak Academy Karelian Society. Created Intelligence Agency. Jo, to bych dal. To láká poslat toho atašeho, ale... Ona jako ta občanská válka má tendenci trvat celkem dlouho, takže myslím, že máme to, máme jako... Myslím, že jsme v chillu zatím. Malé Antant, české Antant, ej. Rádio se nám každopádně bude hodit. Rozhodně tady máme asi nějaký nový medaile, ano. Order of the Lion, Maxentrich. Dáme si... Ne, nedáme si nic, protože to stojí political power. Potřebuji Gustava. To už můžeme. Prosím, proč nedáme to vyskoumávat pomocí těch borců. A potřebujeme něco udělat s manpowerem, protože máme jenom 4 miliony lidí. Indoctrinate the workers. A tady něco na... Finnish Supremacy League. Any independent fascist Nordic or Baltic country gets... Jo, to bych se možná počkal, jestli budeme mít... Jestli plánují fašisty, nevypadá to, že by kdokoliv z nich šel fašismus. Sakra! Vzpomíná, že bych mohl zrušit tohle, protože na to nemám manpower. Kde pak to je? Tak. Teď se nám bude valit Army XP. Dobře, vemem tady bábu. Ne,
Nepotřebuji Ethiopian Highlands. A jo, zkoumáme starou Artinu. Babuška seducer. Tak to je trochu jako nepochopený, že jo, ona není jako seducer, ona jenom sebou všude tahá svoje pečení a vaření, že jo, takže prostě to tam jenom přijde a nedal by se si koláč a jo, samozřejmě babiško dál, děkuju. Bude se mi to hodit jako svačina do tajné laboratoře, kde pracuju na výzkumu nových pěchotních zbraní. A další je toho. Ilona Makinen. Co tady? Capture Cipher Effectiveness, Steel Blueprints. Dostala ta babička zbyl jeden král. Jo, máte národní tajemství a mohla bych je vidět. ale počkat, to je fašistický. Estonia will join our ambitions. Je mý drazí špioni. Pak tady diplomatic pressure. Potřebuju. Ne. Tady vlastně jenom takhle, improve opinion, no tak nevadí. Tak s tím počkáme, jeden s ním počkáme. Bank of Island. Jo. Almina. Tak, jak se na tom s artillery 345 entire máme zatím 0. Super artillery by se si mohli dovolit. Mohli. Je taky opinion, nechci za ní křeslo obličky vynést, ten se dozatlačila. Tak já to tam naházím pak. ...24, 45, když to odstraním. Freshman plus 20. Ne, to nemá manpower, takže... Zatím to necháme takhle. Na by se mohli hodit jenom... Ne, nemohli, zase tolik toho nemám. Dobře. Přáši mám vikingskou pohost. A jakže to bylo? Diplomatic pressure, jo? No už je mají rádi, takže jako další po Bank of Island dáme Annex Estonska. Anti-Comintern Pact. To je dobrý, že... Provizorní ruská vláda dostane jako minusový body, přitom oni jsou proti komunismu taky, že jo? Ale... Jo, přidám se. Abcházia vyhlásila válku Sovětskému svazu. Hey, I've seen this one before. It's a classic.
Jak jsi to mohl vidět? Je to novinka. Samozřejmě. Nevím, co mám přesně jako zkoumat, protože nemám průmysl na to, abych si dovolil nějaký šílený věci, takže asi jenom zkoumat průmysl. Aby se mohli dovolit lepší šílený věci. Už si můžeš nechat samostatnost, nebo si můžeš přijat koláče. Uf, no tak to je... To je brutální to, to je jako brutální vyjednávací taktika. Special Forces Cap. Lauritianen. Tady můžeme jenom Railway Construct. Theorist. Land Doctrine. Co můžeme tady? Counterintelligence. Illusive... Tady ani nemáme Illusive Gentlemana, máme dva špiony. To je celkem dobrý. Možná pak dáme... Možná pak dáme Silent Warhorse. Tak, teď. Estonsko. Dagestán vyhlásil válku. Oh. A oni mají random týpka. Abcházia. Sukumi. Sukumi balls, Stalin. Jo, ten studio mega to. A ne, keep improving relations. Ivan Jadist Republic declared war on, jasný. No věci se dějí. Takhle to řeknu. Čadové, co říkají, že se nikdy nic neděje, tak tady vidíte, že věci se skutku dějí. Můžeme už lepší ten, lepší research. Můžeme Horaly. Jsi nějaký veteránem, teda budu moc to. Nacionalisti vyhráli, samozřejmě. Nokia. Možná ten airframe zkusíme dát. Když nemám vlastně žádný zbraně ani motory. To si spíš radši budu kupovat licenci od někoho, než tam tahat ty. Ale nákladňáky, ne že by se mi nějak jako extra používal, ale potřebuju ty bonusy, které mi budu dávat. Takže. Query už mají tu, už mají další úroveň. Máme tohle místo. Perkele! Ano, společně jsme silnější. We are hashtag stronger together. Gins claimed every Estonian, Latvian and Lithuanian core stays not already core by Finland.
Dáme si finish Supremacy in the North, bych to viděl. Tak, dostal se všechny jejich jednotky, který teda promptly změníme na naší pěchotu normální, na kterou nemáme manpower, dobře, změníme je na tuhle stu. Na to máme, takže to budou aspoň jeden z ty divize. Tak. Začneme stavět tady a začneme stavět nějaký vojenský továrny navíc. Tím pádem se máme tady nastavení a jednu vojenskou továrnu, wow. A mám to jako core state, mám to jako core state. Transport plane ne. Tak máme train s ní stockpile. Dáme další artinu a budeme nakupovat jedno toto. Tím pádem teda nebude moc dát tenhle ten. A počkat, has formed the Northern League. A on se to trochu přeto, on se to předělalo ty pokusy, teďkon když jsme. Ale mě to jako, na jednu stranu mě to celkem láká. Když tady to taky jde, že Finsko požaduje anexaci každého subjektu. Fascist Northern League, why not? Takže když tohle to dám, tak už tohle to nebudu moc dát. Je dost divný, jo. A to můžu dát tady jako Nordic Unity. A serem na to, dobijem si to po svým. Kolik mají armádu? 5 až 25. Měl mít víc. Ne, nemáme 5 milionů. Ale to je furt málo. Tady máme nějakýho toho. Bukaran, aha. White liberal. Fucking liberal. Tady někde bylo. Extrapo. A teď už to nemůžeme dát to. Přidá nám to Tactical Wargaming Department. Prosím, pánové, nahoďte svoje memečka na tohle. Půjdeme na tohle. Co tady, kde tady vlastně můžu dostat extra humans? Tady, recruitable population. Dobře, tak pak půjdeme na tohle.
Co bych tady měl zkoumat, dáme si query, no. Pane bože. Já už teď už konečně můžu dostat medaily. Stanu a tak. Finish Supremacy League. We shall entice the masses. Je to, když jsem nezmáčknul to špatný tlačítko. Jo, a tady, a jo, promote ideological rallies in Sweden. A Norway, takže Svédenland. You only promote rallies in a country once. A co potřeba bych jako... Opinion, at least. Join us to replace the current government by opinion, at least 50, huh? Don't hate me, I'm a good boy. Tím pádem. Diplomatic pressure. Cold weather specialist? Jo, by se spíš měl dávat tady do týhle doktriny, oops. Jo, mimochodem, už teda můžeme nakupovat tady, už teda tady můžeme nakupovat ty, můžeme nakupovat věci. Což je třeba celkem hodně. Jo, současně, 21 tisíc, jo, mě nejvíc škrtí manpower, jasný, takže... To dáme takhle. Tady můžeme nakoupit. Víte, tím pádem můžeme prodat. Ty. Ačkej, koupíme to market. Můžeme prodat. Dáme třeba, když prodám třeba, já nevím, 4000 pušek. Pádem to bude stát 4000 tolen z toho. Normální cena. Když dám menší, tak to bude stát 3000. Tak dáme za 3000 prodat. Takže tady máme teď nabídku. Tolik pušek a když to někdo bude chtít to, tak nám to tady naskočí. Takže já rychle kliknu tady přes ty Patriotic People Movement. Už máme ten. 87, už můžeme, we can pressure the Swedish. Tak, Sisu auto, ano. Já nevím, jestli z toho něco potřebuju. Only for mechanized. Only for truck. Tire factory je Nokia, dobře, takže spíš bych... Spíš počkáme na tohle sto. Nebudu dávat nic z toho. Dáme bez toho, bude se nám hodit každý political power možnej. Oh. Tak tohle je cursed jako hovado. Ježiši, oni jsou papety Japonska. Oni se zaprodali, aby vyhráli tu válku. Tím pádem... Jo, oni furt mají ale mega mrtě divizí.
Ale dobře, ne. Musíme nějaký letadla sehnat. Tak, tady dostaneme ten. Čas Baltuny patří Herohitovi. Research slot, jo, tak. A tady potřebuji hlavně ten... Nemáme toho. Otto Brusin. Počkat, ne, toho to nemůžeme, protože je ne to. Tady máme Illusive Gentleman. Nationalist Lutheran Priest. Ty vole. Kamo, jdeš do háje. A máme dokonce High Trust. Jasko Military Access, to mi daj, protože mě mají rádi. Nebudu dávat Non-Aggression Pact, protože možná... No, možná se mi to nebude hodit. Tak jo, najmeme si tohle z toho, ale dáme teďkon boost ideal. Dáme pressure Swedish government. A Jugoslávie jsou komunisti. Tak, teď už budeme dostávat manpower. Ahoj, jebko. Ahoj, alkoholiky. Je takových dobrých věcí tady, co toho dá, ty vole. A co pak je tohle co za ty, za template? Milice, Třeba nějaký to. Ty vole, to má nějaký, nějaký dobrý ten, ne? Garrison divize, tak určitě. Soviet Commando Group, Penal Units, Legion of Honor. Jo, to bude Legion of Honor. To bude... Bude to... Pršit. Budou gardisti třeba, jim budeme říkat. A těch si uděláme, dobře, uděláme si jednu divizi, protože to žere strašně manpoweru.
A tohle to můžeme zahodit. Tohle to můžeme zahodit. Mountaineer divize, to je tam moje, to si ještě nechám. Zatím to motorizovaná divize, no dobrý. Takhle by to šlo. Tak, Light MG. Vidíte, jak mě mají rádi. To je pěkné. Budeme dál improvovat relations. A prosichr. Kdyby náhodou. Ale ne, ruská ta... Hey, NSAP becomes ruling party, nice. No faction. Jestli se teďkom přidají k Němcům. Jo, tím pádem tady máme potom... Invite to faction, yes. We stand together. Oni můžou převzít leadership. Oh, you sons of bitches. Dobře, no tím pádem. Hodíme nějaký nový divize ven. Třeba taky Land Doctrinu poposunout kousek. Tím pádem, ale můžeme začít promovat tyhle stety. A tady mají dokonce... Dobře. Moment, Intel Network tady, Diplomatic Pressure tady, Boost Ideology tady, let's go. Musím jich co nejvíc dostat do frakce, protože pak ji můžu anexovat tím fokusem, že jo, nemůžu. Ideological Rallies in Norway. Oh. You good Germany. Vypadá to, že bohužel navzdory všemu Germany is indeed good. Instigate a new uprising. To takových dobrých fokusů tady mám, sakra. Ty vole. To jsou dobrý divize, kdy jsem vzal.
64 nebo 65 factory zní. No tak dobře, dáme jim... třeba tohle. Pressure Norwegian government, jo. Improve relations? Mám vlastně hromadu kvérů, takže asi dáme další ty. On to nikdo nechce koupit stejně ty kvéry. Což tam dáme třeba jenom tisícovku. Taky za low price. Jo, ale to, se, to je celkově ten. Co ještě byste mohli prodat? To artilerie. Je Kingdom of Livonia. To je sakra Kingdom of Livonia. What Arma 3 bullshit is this? Hej, Němci chtějí koupit moje pušky. No tak samozřejmě, protože mají teďka trochu... Jo, oni skončili s válkou. Arma 3 lore, přesně. Almína. Tak, teď jenom abychom se jako pojistili tady naše ty, tak... Tak, Tactical Wargaming Department, jdeme si zahrát World of Tanks. Nás ještě tady nějaký továrny. Proč se Jugoslávie přidala do Bolivar Alliance? To je hodně fašismu. Najednou máme manpoweru, tyjo. Tím pádem tady uděláme... Mountaineers, dáme jim tady... Jo, nedáme zatím nic, tak to tím necháme takhle. A už jsou fašisti, tak. Invite to faction, let's go. Our power grows. Tím pádem jsem to mohl zkusit rašnout tady na tohle sto, aby jsem se jako... Demands and extension of very notice of in the Finnish faction. Jaký je rov? Práce mám špatný, ne? Duben 1939. Jebanem bychom mohli dát Ideological Rallies in Kingdom of Denmark. Než nám je joinknou Němci. Tak, my se teda hodíme divize na sovětské hranice. Pro případ, že by se jako něco zkoušeli.
Tak německý říši prodáváme kvéry. Mám, že teda, že nám nestihnou joinknout to, joinknout... Já nestihnu joinknout Dánsko. Což je jako celkem zajímavý, protože teď teprve se blížíme k historickému datu té války, že jo, zimní. Že kdyby to jako... Ono asi by to nešlo takhle dobře s historickýma fokusama zapnutýma. Jo, ale... Korozie jsme celkem pěkně. A Polsko odmítá německý ultimátum. Co jiného je nového. Říkám, že to... Příliš furt na něco zapomínám jako zkoumat. Ahoj, Tome. Jo, už máme nový ty továrny. A, už se přidali do spojenců. Můžeme pozvat Dánsko do frakce. Jo, proč ne? Jako stejně vám za chvíli trochu zatlačím na vládu. Missing open, fighter. Já nemám, já potřebuju ten lepší, ten, počkáme si na lepší, má za 10 dní. Pošleme babku do Berlína. Co se vůbec děje jako tady, jsem to nějak jako nesledoval, tady je nějaká Bolivarian Alliance. Kdo sakra založil Bolivarian Alliance, je tam Mexiko a jo. That's a bold strategy, Cotton, let's see if it pays out for him. Mě nemají dostatečně rádi, jo. Tak. Kanonen. Můžeme tady. Fighter research. To je dobrý, tak zrovna fighter se mi hodí. Či můžeme nabídnout to sell equipment. To bychom mohli prodat. Třeba tyhle ty. No, teďkon se to bude hodit celkem jako jo. Bych řekl, protože začínají války, začínají problémy. Nemáme fašist režim. A fašist režim. Indeed. A pressure Danish government, to bude teda 30 dní, takže to on stojí, až to bude nějakých tak 20, tak bych to dal.
Tady na to potřebuju Controls or Norwegian States. Jo, já bych mohl přejít na lepší ekonomiku, když tady na to koukám. Já si říkám, že na něco zapomínám. Jo, je na čase vydesignovat si náš létající perkele. Presets. Fighter 1. Aha. Engine 2. To je vlastně taky nová věc, co přidali. Jsou tady presety na základě historických úzovkách vlastností toho letadla. Tudíž Němci třeba budou mít preset na Panther a na Tiger, ale aby ho mohli nahodit, tak potřebujou mít ty dílčí věci. Já koukám, že vlastně nemám žádný Air XP, takže mi to je celkem jako k hovnu, takže zatím naletoval trochu kašlem. Dáme si asi lepší artinu. Co bez toho, protože už teďka dostávám málo těch. Dobře. A zase Němci chtějí nakupovat. Dobře, no tak... Doufám, že se mi tohle to nevymstí, takhle vyzbrojujeme Němce. Tak, teď můžeme... Jo, Special Forces, a to zatím ne. Tady, můžeme trochu pozlobit Rusy. A vyvolat tam uprising, což bych si možná dal, dáme tohle, připravíme to. Pak tyhle ty, pak nějaký tyhle věci. Tak, to tam skočilo. To fašismu najednou, DNSAP. Docking rights from Canada. I don't think so. Co tohle co to je za... Tak kolik už těch templateů mám? Legion of Honor, Tak, tady máme mega horaly. Dobře. Nemusím si vyžívat manpower zase úplně do sucha. Tak co? Are attempts when are ever to go to Christian to the skin dismissed. Ask us that.
jestli... Teď už jsou i v naší frakci. Já chci jenom, aby byli fašistiš. Alexander Lukashen has going... Ah, tak jde to, jde to, jim o té. Je fajn, jestli mě nepokusej pojebat ty, pojebat Němci. Political power gain, jo, tohle z toho chci. Místo fascism support. Tak, teď budeme dostávat týdenní manpower, který to jsem se přímo měl toho týpka dát už dřív, ale to je jedno. Ano, máme kanony. German Reich is justifying against us. No tak, ať si půjdeme do války s Němcema. Second Christiada. Ha? Takže Mexico is having a normal one. Já bych se zeptal Tomáši, stojí to dělat se za moje peníze? Ale... Řekl bych, že ne. Stojí 20 Eček, což je jako hodně velká pálka. V tom minulým, s těma Italama, tam toho contentu mi přišlo, že bylo víc. Jakože víc. Dajme jich ho takhle, nebo... Víš co, máš tady ten mezinárodní trh, máš tady ty designéry, těch různých, nemáš tady ten vojensko-průmyslový komplex, jo? Ale... Aby to zase bylo jako něco úplně světobornýho. Já jsem to koupil, protože Hearts of Iron, že jo, na to mi tady chodí nejvíc lidí, hrajeme celkem často, že mě se to samozřejmě hodí. Ty, ale pokud chceš jako spálit 20 Eček, existují lepší věci. Ale ve slevě, hele, proč ne, hele, ve slevě to ber. No ale nevím, jestli bych jako zrovna chtěl jako... jestli bych zrovna chtěl prostitku za 20 Eček, ale to bych se možná radši vyhnul. Dobře, že... Irredentism nepůjdeme teďkon, protože... A declared war on France. Irredentism nepůjdeme, protože Němci. A myslím, že náš jako blok by se tady mohl Němcům jako postavit a bránit se takhle dlouho. Ještě jako Francie je v Allies. Teď všichni už jsou v Allies, ty vole. Říkám, že tady na to vychází na velký jako fašistskism. Asi máme lepší template než tyhle, protože ty jsou dost ubohý.
mohl byste z nich udělat, to je zase moc velký, možná tyhle ty. Soul Jex. Sojeluskunta. I co když je budeme chtít změnit na Sojeluskunta? A nemáme dost manpoweru, co když je budeme chtít změnit půlku na Sojeluskuntu? To nemáme dost. Zrušíme jedny horaly. Jako nevím, já bejt těma, bejt Němcema, jak se trochu rozmyslím. No, bude se vám hodit tohle sto, protože piercing. Já z toho se nikdy nejsem úplně jistý, co mám dát. A. Declared war on Denmark a... Nenecháme je padnout. Tak kde se to jako vzalo takhle k řece? Jakože to možná dokážem vzít k řece. Latvia also join... Aaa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 
No. Myslím, že všechny přístavy, které tady máme. Dostanete nějakého tady obraného týka. Veterán. Antibolševik. To opravdu vyžaduje to vlastně ten. Tak. Máme tady nejlepší, ty jsou celkem nic moc, ten z ty divize jsou a tak nic moc. Ten z ty divize jsou nejlepší. Máme tady nějakýho pořádného nabíječe. Taker. Máme tady access from France, proč ne? A
Tak je se ten další. Ale jo, můžete, můžete. Necháme, necháme tady přistávat ty. Military access, jo. Docking rights, ano. Non-aggression, ano. Docking rights, ano. Non-aggression. Počkat. Oni jsou furt Dominion, ačkoliv to jsou fašisti. A mají tam tady toho týpka, co vypadá jako Walt Disney, kdyby očekával to kol, sedadla ženských kol. Jo, abych konečně mohl přejít na ten, na tu válečnou ekonomiku. Ne, zůstaňte na místě. Sedíme na zadku, bráníme se. Shogunát vlastně dělá své vlastní věci. A tady máme diverzifikovat elitní jednotky, tím pádem budeme mít jednu další specializaci, kterou ne, teďka se potřebujeme, protože na co by nám byly. Je ty ostatní věci, no to je jedno. Musíme jenom bránit, Němci si ukousli moc velký sousto. Víte, Dánsko vydrželo víc jak den. Dáme všem, ať si u nás můžou jako dokovat, protože tím pádem víc lodí, které tady budou proti Německu. Koronace Vladimíra III. Oh no. To si věřej, Švédi, jako, to si věřej. Jasně, koupíme si ty. No, můžeme se to zkusit zatlačit tady k řece. Infiltrate army. Hovno Švédistán, ty vole. Takže nemám jiný jednotky, co bych tam mohl poslat. Furt jsou japonský papit? Furt jsou japonský papit. Tak hlavně to nezabalí Francie, jako doufám.
Doufám, že se jako snaží tady Winston Churchill tam s ním pomoct. Jasně, co by jen do Guatemaly, do takových těch. Jo, jako další půjdeme na Expanded Conscription. Takže bych to zkusil. Tohle z té divize. Tam nemám co poslat, já bych jim šel pomoct. Horolové tady jsou. To paradox je asi naše nejlepší divize. A půjdu semhle. Japanese, japonský Rusko, pane... To je tak prokletý. Přesně je v Fortress Denmark. Tyhle. Já snad půjdu pomoct trochu. Zkusíme to. Ne, ty Švéďáci se fakt nezdají. Our snipers are proving very effective. We should hand out more arms to the hunters. Our snipers become more deadly. Yes. Tady máte dalších 1000 pušek. A Švédi mají tankovou divizi. No, tanková divize je možná trochu overstatement. Zabrali Danzig? Ne.
The White Death. Ano, bílá smrt tentokrát, ale bude střílet Němce. No tak. A dej na ně. No. Manpower 12 000 and a white death is embodiment of Finland, not some person. A to je winter attrition, defense or core territory, attack against major countries. To já asi spíš vemu, to. Simo Hauha, accredited as the white death, bílá smrt. Já vemu ten manpower, protože... Tak. To je Švédi, co tady jedou za bomby, ty vole. No. Obklíčili jsme tankovou divizi. Bum. Almína. Keskyste. Pojeb se, Hitlere. Reinforcement and division recovery rate. Potřeba nějakýho, který je dobrý na atak. Almína. Je prej bez šance, jo, to vidíte. No tak zatím seďte na zadku. Když potřeba ten Danzig. Ale dobře, ona bere hodně. Ona bere hodně těch lidí. Tak, zatlačte o ten jeden kousíček, jeden tile potřebujeme. Bílá smrt pro nás je svůj korist. Kurvený Maďary. Na rok, Division Attrition, Warship,
To je brutální, to je brutální to penále, co to je, ty. Motherfucking Maďaři. A equipment capture ratio 30%? Ano? No, konečně, ty vole. A, Sepp Dietrich, ty vole, no, tak to je. Tak to nic. Chybí nám nějaký něco? Ne, nechybí. Letadlo nám chybí. Jo, ale já nemám... Já v podstatě mám RXP. Musím to zatlačit i tady. Já půjdu na to raketový dílo střelectvo a nasrad na vás, tyjo. Vodejte s tím tankem. Nevadí, nevadí. No tak. Let's get Dansk. Že byste tady nemuseli nechávat odkrytí takhle. A už tam jsou jenom jedni, tam jsou jenom jedni. Stáhněte se o jednu tu zpátky a... Jo, dobrý, stihl to. Uf. No, vykopejte je z toho Daňsku. Very, breakthrough a soft attack, rozhodně.
No, no. Ne. Maďaři. Jo, proto to jde na Maďary ten bonus, protože oni tady... Protože oni tady bojovali a ono to je myslím, že částečně naše, nebo náš claim, nebo něco takového tady máme. Nevyrábím laky. No. Almina. Ah, říkejte, že jsem zůstal do to. Jde to do háje. A víte co, máme to tady. Ej, máme Danzig. Dobře, oslabím. Tvoji jako hranici s Rusama, ale je tady možnost prostě dostat se do Berlína a to si nemůžu nechat ujít. A infiltroval jsem armádu, dobrý. Tím pádem by se tady měli vědět teďkon o nich, kolik toho mají. Co jim, jakým uškodíme příště? A jo, kolaborační vláda. Zůstaňte. Ano, tak vyhajzli. Dobře, musím udělat takhle. Yes! Bí Maďary! Oh no. Oh no. Maďaři bijou zpátky. Dancing Ben. A ne, Maďaři hodně bijou zpátky. Tak, hoši. Nenechte tam vlíz další ty hajzly.
support, jo. Třeba dělat to Finnish Air Force, aby si mohl konečně navrhnout nějaký letadla. Ah, dobrý. Tak, protiútok. Jak je to tady? Ah. Tu jsou. Takže fronta ve Francii stále taky drží, já bych vlastně mohl poslat atašeho, jsou všichni ve spojencích, že jo. Takže pošleme atašeho Britům. Já si myslím, že poslal Francouzům. Yugoslavian Confederation a Yugoslavian Confederation. Demokrati a demokrati. Ah, okay. Takhle to nepůjde. A tady by se to mohli zkusit. Tak tady zatlačíme za řeku. Yes. Yes, tím pádem nám stačí protáhnout železnici semhle.
a vy už tady jenom budete sedět na zadku a další švédský vylodění, tyhle Švédi. Manchurian War of Independence ještě ke všemu. Proč máme větší game impact než sakra spojenci? Třináct a pat. Já mám stejný war impact jako, já mám větší to než Amerika. Jak no supply connection from capital? Je to pozitivně připojené ke kapitálu. To nejde. No, proto. Ty vole. No, opřete se do toho, pojďte mi s tím pomoct. Já zkoumám, neskoumám. A ne, tady to bohužel rozdrtili do přistání. Palmina.
Co ty druhý? Nevím, půjdete na Poznaň, že to je supply hub. Nepotřebujeme. Konečně, můžeme začít. Můžeme si vydesignovat letadlo. Jo, a abych to viděl jakože v pohodě. Jo, takhle. A počkal jsem, na to máme tady... tohle. Jo, to bude časem připojený, no tak to je dobrý, ta Poznaň je hodně důležitá. Si s tím máme zbraní jak hovado. Manpoweru taky, tím pádem... Další dvě divize si můžeme vytrénovat tyhle ty. Možná můžeme přepnout na nějaký lepší. Máme na to. Nemáme ale nákladňáky, jasný. Páne, to je lepší než naše tady Guard Inf. Helve! Já se týkám, tyhle jsou tady. Já. Tím pádem ty, co máme tady extra, tak můžeme dát na výrobu nákladňáků. Ty očividně potřebujeme. Hellenic Republic? Ne. Norvége. Hey!
Takže 118 tisíc, to je celkem hodně, ale Němci ztratili 122 tisíc kvůli nám. A trochu se, hele, koukám, že si dali rerun jako první světové války, protože se zasekli úplně na tom samém místě. Tak. Contested. Tak, unleash the planning bonus. Tak. Jak tady s tím hodně štěstí, hoši, jako opravdu vám to přeju. Ať akorát, že vůbec. Je tady další supply hub. Tak, jdou to rocket artillery. No tak, hoši. No tak. Já věřím. Ha? Turecký ponorky. To asi neproběhem tady tohle, ten Štětin, tam mají hodně těch borců. To je škoda. Bohužel. Cítíme se na další tlačení, jo? Dobře, to se neplatí, stop. Co to sakra? Co to ty Švédi sakra vyvádějí? Pane bože, to je takové, to je... Já v skutku nemám slov.
Ach jo, ty jo. Tady dunk. Tady dunkujeme na to, na Němce. A já se budeme muset jako chvilku toho, no, chvilku jako pomalit. A mám... Asi tohle ne, že by to něco změnilo. Já dám military access, pojďte to. Jo, mají to totiž... Mají military access? Tedy access to other nations. Anglie, jo, abych potřeba, aby ještě oni dali... A to je jedno. Jsme došli až do Sudet, ty vole. Jsem koukal naházet nějaký borce do toho, do Military High Command. No, zatlačíme je tady za řeku. Ten research slot konečně. Nejdeš tam. To říká, tam nejdeš. Alfons první, Bourbon, a další čichačce dadel. Já jim pošlu ataše, jo. A tady ho vrátíme. Mě spíš mě zajímá, co se děje tady jako. Tak.
Si meko, dokud je železo horký. Ne, ten tady musí zůstat. Máme kolaborační vládu? Ne. Za měsíc. Ježimáre, to je takový blázinec tohle sto. Ale budeme pokračovat někdy jindy. Já se koukám na regresivky teďkon, budou Tomáše. Tohle to byl jako začátek, no první stream z Arms Against Tyranny a byla to velice velká prdel, takže Finlandia to vložíme. Ještě tady na rozloučenou si pustíme jednu hitovku. Tady. To slyší Němci v Berlíně během tiché noci. Co je to bylo Polsko v Africe, co jsem to koukal. Liberijská komuna. Dvůr. Je roztažený. Je co, to tady přenechám švéďákům. Půjdeme jenom takhle. Jde jsme kousek od Berlína. Fuck, Berlín open, Berlín open. Berk. Berkele. Jak jsou na to Němci? A ah, to je ještě furt hodně, to je hodně málo. Finlandia, fakt že jo. Ach jo, tak asi můžeme dát rovnou raid Tomášovi. Takže.
A cenzurovaný hákový kříž, protože jsme děti.